Takže čusli, tady jsme vy a vítejte u mého dalšího videa a dneska máme challenge Chummy Bunny. Spočívá v tom, že prostě jdu si, já jsem dneska to nevím žádného hosta, prostě jdu si marshmallowny narve co nejvíce do huby. Takže já si do toho můžu pustit, ale než začneme, tak tu mám takový malý unboxing, který bych mohl ukázat ve videu. Tak, tady. Krásný obrázek. Počkej. Autor Filip Nožička. Tak a ty vole, to je pěkný. Ještě tady to jsem já. Tak. A vzkaz ještě. Ahoj Svoby, jsi můj. Jak se to říká? No, ty vole. Nejnovější, nejsledovanější youtuber. Jo, to tady ještě napsal, ale máš dobré vlogy i challenge, ale chtěl bys, abys natáčel hry. No, že jo, takže Nožičko, Filipe. Takže hry asi ale budou, ale jen když se mi spraví mikrofon, vůbec nevím, co s tím je. Tak a to by bylo všechno. Od Filipa Nožičky, já mu teda děkuju a můžeme se do toho pustit. Od Segrik Velikonoce, takže děkuju Segrik, to je zlatý. Tak a můžeme se do toho pustit. A kdo píči. Takže. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Osm. Kurva drát. Já teď si udělám malinký střih. Takže já už jsem to do té huby konečně narval, jsem to spolknul. Ty vole. Ježíš, já jsem debil, ty vole, já jsem měl říkat Chummy Bunny. Tak nic, tak to nebude Chummy Bunny challenge, ale měl jsem název na Svobyho marshmallow challenge. Super, vidím. 100 lajků. Všichni shlednutí. To se asi nikdy nedočkáme, ale to je fukaj. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like. V případě jeho odběr, pokud se vám hodně líbilo, tak dejte odběr, aby se mohli vidět moje další videjka. Napište koment, co bych mohl natáčet. Loučím se s vámi a čau.